prostě autobusy, to vůbec není spoleh. No jako začátek, ten byl fakt jako povedený. Stíháme, ale stíháme. No tak už to máme za sebou, Mandra. Tak už to máme. Pasy nám taky prošly. A mám hlad, ale mám tady... teda. A kam to vlastně letíme? Já teď letím se najest, mně je to úplně jedno, ale asi do Londýna. Asi do Londýna letíme. Je to už bude pohodička, jehodička. Autem, busem, vlakem, letadlem. To máš komplet, mámo. Ještě, že nemáme loď. Vítáme s maminkou u opět nějaké to série vlogů. Z každého dne udělám vždycky jedno videjko, jako to bylo u výborných vlogů z hor. A doufám, že si to s náma užijete. Jako cesta byla fakt jakože zlatý pražský metro, tyjo. Úplně halus. No ale jsme tady a mají tady sušenky. Chci si dám sušenky. To je špatně. Kdo má jakou postel? Čauke všichni, a dneska je sobota, je druhý den, co jsme tady v mým vysněným městečku, kam jsem chtěl strašně moc dlouho, a dneska máme toho strašně moc před sebou, myslím si, že budu dost mrtvej po dnešku. Máme v plánu jít, no, máme v plánu, jdeme do muzea voskových figurín, to jméno neumím říct, takže to necháme bejt, a potom chceme jakoby projít nějakou část takových těch jakoby hlavních památek a takových těch podstatných věcí, které prostě v Londýně musíte vidět, takže to podle mě dost nachodíme. A takže si dnešek užijte a jdeme na snídaní. Ten držák si koupím. Mango, tam jdeme. Hermiono! To je úplně boží! Jak to hodnotíš, jak se to mi líbilo? Hele, bylo to asi nejfantastější.
nejdůležitější zážitek, co jsem kdy viděla. A to je teprve, mámo, sobota. A já si koupil toto. To je moc hezký. Si dám do studia na památku. No, maminko, a kam se teďka vydáváme? Yes, pes. No, strašně moc kroků budeme mít. Další park, to je po stopách anglických parků. Tam to je. Už se tam blížíme, tyhle, to je moje celoživotní přání. 3, 2, 1. Musím čekat celý svůj život na toto. A tady toto je tam úplně všude. To je úplně začmuděný, víš, ten kouř, takhle jak je tady všude. Fuj. Kolik máš kroků? 16 tisíc, ještě potřebuju 4 tisíce. Já tady střílám už vlastně tento vlog, na který se právě díváte, ale co, mámo? My máme hlad. My máme hrozný hlad a čekáme, až Peťa dostříhá tento vlog, na který se právě díváte. No dobrý, no tak už to mám. Tak jdem. Tak na co máš dneska chuť, mámo? Já bych si dala rybu. A nebo krávu. Tak to fish and chips bychom mohli dát, mámo. To bychom mohli. To je taky strašně zvláštní, že vám to funguje tak, že oni za váma nepřijdou, ale vy musíte jít na ten bar, nahlásit jakoby číslo toho stolu a až potom vám oni přinesou jídlo a zaplatit taky předem. Vlastně jako v Mekáči, když si uděláš takovou tu, když platíš kartou v Mekáči, tak potřebuješ takovou tu, že ti přesou, tak to takhle funguje vlastně v Británii. Prou chuť, madr. Kolik tomu dáváš bodů? 8. A ty dva body jsou kde? Taková ta omáčka. Ančoviček. Ančovičková omáčka mi tam chodila. No tak tu já nenávidím. Můžu si koupit vodu. To je večírek. No, to teda. Jsi šla dochodit do 20 kroků. Máš to? Mám to. Tak to ukáž na svých hodinkách nebo na telefonu. Můžu to ukážit na telefonu. Mamka to chtěla dát do vlogu, tak to mám ve vlogu. To je opalený, tyjo. To je celkem paradox.
že jsme v Londýně a dneska tady bylo snad teplej než za celý dva týdny jako v Česku teďka. Což je jako fakt hodně hustý, ale tímto bych se s vámi chtěl dneska rozloučit. Děkuji vám moc za zhlédnutí a budu se těšit na vás zase zítra. Si to taky podle mě užijete a pokusím se vám z toho dne zase opět dát takový jako sestřih krátkej do 15 minut, aby to bylo takový jako shrnutí a i pro mě, abych se na to mohl třeba jako podívat za 2-3 roky a zavzpomínat si. Takže děkuju vám moc a mějte se moc hezky. Ahoj a zítra!